říká se, že mají stroje, také zařízení, že jak skončí záruka, tak se ten stroj pokazí. Znáte to? Říká se tomu kurvítko. A my máme ty kurvítka v hlavě normálně. Je úplně jedno, pro jakou kancelář děláte. Co není jedno, je, jak tu práci děláte. Jací makléři jsou úspěšní? Ti, co jsou jiní. Dneska jsme toho byli svědky a ještě budeme.